Určitě. Pojď, tam si. Radše.
Pacero, ti strane. Šare, už pod poru. Hodi náběh. Zara, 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 zara. Radši delší, jo, radši delší, to jsem zaměl, radši delší. Super. Jestli už před něj, raj ty před něj si dostan. Raj ty před něj. Tak. Raj ty dojde. Raťáku. A pojď, dotlač to tam. No, Alešku, prásk. Jo, krásný, hezký to bylo. To jsou úplně, ty, ty. Nevíš, kam to jde, ty. No. Jednoho si musíte vrátit ze středňáka do zadku. Alešku, jeden z vás se musí vracet trošku, jo, z vás čtyř. Hudy, co v ní? Vy jste byli všichni tady. Tak. Co stříhnu, buď
Dobře. Ještě! Pása jde dolů, pása jde dolů. Jo. Podívej. Dolů, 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 zády. Dobře. Dohraj to, Vojto, zapoj se, dohraj to! Pojď na vrat, ale pojď! A Vojtu! Alešku, Alešku, jednodušej trošku, jo, před tím vápnem. Kráťo, zakopni to! Halo, pak jsem. Dani, pojď sem taky.